A mě se nikdo nezeptal na moje 3 oblíbené stroje, tak No si tak to řeknu hovor, jasné. Kyrovec, No, Kyrovec nakladač a Kyrovec šestikolka. No a nakonec přijde lopata a smeták. A Kyrovec ponorka a Kyrovec vrtulník. Ano. A on na mě nechce furt počkat, a mi ujíždí. My vám ty medaile přivezeme. Jo. Tiež dobrý film. No. A to tě jak teďka napadlo při řepě? Já nevím. Lebo uviere, že? To je jako, že to je na medaily, to sbírání té řepy. Áno. Alebo asymetrické miery, tak. Nebo dva. No. To tak hovorí, že asymetrické miery, že to sú aké? Asymetr vysoký a asymetr široký. No. A já jsem taky teďkom přes zimu teda přibral asi nějakých 6-7 kilo. Ty vole, ja som sa zase odžubal. Ja som sa odbočil. No, hovor. To je prostě hrozný. Brácha ten taky je silnější. Já jsem jak paráčo. Jak ho hned Tak ale naprašil. počkaj, ale tak to máš zase, ale to si na zimu robíš zásoby, aby si mal čo hriať, vieš? No, já jsem si udělal na 4 zimy dopředu už. Ondro, jenom dojeď a já tam couvnu, jak budeš potřebovat. Jak se říká, oko vidí, oko není piča, že? Áno, presne tak. Jestli to měřili...